Kapitola 12 Transformace je cesta do nebe. Transhumanismus je cesta do pekel. Transhumanismus přinese větší zotročení, transformace přinese vysvobození. Jen cestou transformace vede cesta věčného života. Nemůžete schvalovat pseudovymoženosti negativního stavu a přitom chtít do stavu pozitivního, tedy do nebe. Je třeba si vybrat, k jaké straně se přikloníte. Že vními prostředky na zlepšení kvality života ve sfabrikovaném lidském těle, které jsem nestvořil já, se duchovně neposune nikdo nikam. Kdo si vybere cestu transhumanismu, bude se stále potácet na tom samém místě, pouze oddálí nezvratitelný osud, kdy jednou konečně pozná pravou podstatu života v negativním stavu, aby objektivně porovnal, zda mu stojí za to žít ve stálém dostatku, hojnosti a hlavně pravé duchovnosti, ve spojení se zdrojem života. Elity nabízejí vybraným lidem svoje technologické výdobytky, slibují pohodlnější, snadnější a údajně lepší život, když lidé budou používat prostředky pozvedávající hmotnou existenci. Elity naopak dávají ruce pryč od práce na sobě a růstu po duchovní spirále, mající za cíl oproštění se od návyků mrtvého života, který vytvořili boží odpůrci. Proč je lidský život mrtvý? Z pohledu páté a vyšších dimenzí multivesmíru se totiž tento způsob existence jako mrtvý skutečně jeví? Ačkoliv ti, kdo ho prožívají, lidé, si něco takového neuvědomují. Jsou zvyklí na omezený způsob žití bez spojení se svým vyšším já, bez komunikace s bytostmi světla, úplně separování od toho, co je přirozené. Již brzy budou krásy pravého života zažívat ti, kdo nelpí nabití ve hmotě, která dočasně brání v rozletu do svobody. Transformace je cesta do nebe, kdo nemiluje pomíjivé věci, jako jsou peníze, hmotné statky, povyšování se nad druhé, vykořišťování, upřednostňování jednoho před druhým. A jednoduše pozemský systém, který je založen na heslu. Rozděl a panuj, mýbrž myslí a koná pozitivně, nemusí se obávat, že bude muset úpět v novém světovém řádu, který se chystá na většinou nic netušící obyvatele této těžce zkoušené planety. Není třeba vyjmenovávat věci, které zajistí vaše místo v ráji na Zemi. Jak už jsme mnohokrát sdělili, jedinou vstupenkou do ráje jsou vibrace. Každý má zodpovědnost jen sám za sebe, a proto jsou vibrace všech jedinců neskresleným zrcadlem míry dobra, v opačném případě míry zla, které v sobě nesete transhumanismus je cesta do pekel. Jeho cílem je pomocí údajného, pokroku, odstranit nemoci, chudobu, zlepšit schopnosti fyzické i mentální. Pseudotvůrci po svém příchodu zavedou masivní zavedení transhumanismu pro své nejbližší, tedy pro hlavní poskoky a aktéry při krátkém pseudovítězství negativního stavu na planetě nula i jinde v antivesmíru. Tato vylepšení se obvykle nebudou týkat široké veřejnosti, která netuší, o co tady jde, a s páskou přes oči kráčí po široké dlážděné cestě do pekel, která má takové rozpětí, že i slepci, v duchovním smyslu, na ní nemohou narazit na žádné překážky. Naopak probuzení lidé stoupají po uzoučké trnité cestě do nebe, ale mají to, co slepí nemají, přímou podporu, vedení a ochranu pána Ježíše Krista. Na konci jejich cesty je patřičně odměním věčným životem. I neprobuzení budou odměněni ďáblem po svém, pseudoživotem v patřičné dimenze zóny vymístění, lidově řečeno v peklech. Transhumanismus přinese větší zotročení, kterého si lidé, kteří budou žít pod vládou zlého, nevšimnou, naopak si budou ještě více v pseudoživotě libovat. Vybrané skupiny lidí dostanou vylepšení v podobě implantátů v těle, nanotechnologií, projdou vylepšením genetického kódu. Další manipulace s DNA, spočívající ve větším zabudování zel do ní. Převedou svou osobnost do virtuální reality, projdou rozšířením inteligence, prodloužením délky života, růstem psychické odolnosti vůči okolním věcem, což bude zaměřeno i proti přijímání pravé lásky. Někteří si osvojí i telepatii, teleportaci. Na samém začátku toho všeho bude stát zavedení čipu do těla aby se úroveň jejich ovládání zvýšila na 99,99%. Pýjmenováváme ,99%. pouze část věcí, které se týkají takzvaného překonávání lidských omezení, jelikož existuje široká škála vylepšení těla. Písada vylepšení nebude mít dlouhého trvání a skončí při odchodu jedince z této dimenze do duchovního světa. Tehdy bude duše každého zlého tvora obnažena na kost aby pocítila, jaké to je nacházet se v negativním stavu bez slibů, kterými byla tak uchvácena v době, kdy žila na nule. Sliby jsou chyby a entity z antivesmíru velice rády slibují všelijaké věci, aby dohodu s tím, kdo upsal svoji duši jejich straně, zrušili záhy poté a pouze svou oběť využili k dosažení vlastních cílů, vyzheslo, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Transhumanismus bude rovněž sloužit k vytvoření nad lidí, kteří se pokusí napadnout pozitivní stav multivesmíru. Na těchto entitách nebude přítomno nic přirozeného, poněvadž se od lidských tvorů budou odlišovat tím, že dokonce i jejich duše bude umělá a na kontakt s čímkoliv pozitivním budou reagovat sebeničivou explozí. Proto se musí tato armáda biorobotů uvést při útoku na pozitivní stav vnědimenzionální strukturu stvoření, kde všechny vymoženosti pseudotvůrců selžou. Jediná přirozená cesta je transformace, která teď probíhá a vyvrcholí vaším přesunem do páté dimenze na novou zemi. Kdo už nyní využívá možnosti mít čip pod kůží, aby mohl například platit elektronické transakce pouhým přiložením ruky, nemůže se zúčastnit vytržení do nové reality. Nic se nevyrovná schopnostem jemnohmotných těl na krystalické bázi v pravém stvoření, protože jsou stvořená přímo mnou, tedy jsou dokonalá. Další informace na toto téma se dozvíte v novém zjevení Pána Ježíše Krista Boží rodiny ve 24. kapitole, rozdíl mezi transhumanismem a transformací. Páš Pán Ježíš Kristus Boží rodina, 9. 4. 2016.